Ahoj přátelé diváci, já vás opět zdravím u Diabla 4, ale tentokrát, jak vidíte a poznali jste asi pravděpodobně i z názvu, nejedná se o tradiční let's play gameplay, jak už tak ode mě e, znáte. A pokud sledujete, e, tak asi víte, e, pokud nesledujete, tak vítám všechny teda nováčky a jedná se dneska o hodnocení hry po opět měsíci, měsíce s měsícem sešel, sešel, jak se říká, a já na čase teda zase tady něco zmínit a já jsem si tady teda připravil tu, to hodnocení a tu hru už nějakým způsobem. Hru mám zapnutou takhle na pozadí, kdybych to náhodou potřeboval, ale co já udělám je, že si tady na YouTube můžu takhle pustit svůj záznam, abyste viděli i nějaký gameplay, protože já se budu spíš snažit... Spíš snažit vám vysvětlovat nějaké věci, k tomu hodnocení, který já už mám tady připravený a samozřejmě je to to hodnocení, který už jste tady tady několikrát viděli. Dneska možná některý ty čísílka pozměním a už k tomu mám připravený i poznámky, který jsem si takhle krásně začernil, abych vás nalákal samozřejmě, abyste koukali příjemně nebo nepříjemně až do konce a postupně si k tomu něco povíme. Já chci právě, aby tohleto dnešní video bylo takový, řekněme, stručný, rychlý, věcný, takže nebudu to nějak dál zdržovat. Vrhneme se na ten vizuál, který tady vidíme, tohle bych měl dát asi standardně bez výplně. Dobré. A začneme teda to hodnotit. Ten vizuál si myslím, že je pořád stejný, myslím, že se měnit zatím nebude. Ta hra má dostatečně temnou atmosféru a má ten dospělý obsah, takže se vývojáři nebáli nějaký určitý, řekněme, části nahoty a, a krve a tak dál, takže v tomhle směru já jsem zatím rád a myslím si, že tady se, by se jako nemělo nic měnit, ale Bůh ví, samozřejmě Blizzardi patří pod Activision a jak víme, Activision má pod sebou třeba i Call of Duty, Warzone a další, další tyhle ty tituly kolem těch stříleček, Plus dalších nějakou multiplayerových her a třeba takový Call of Duty, teďka aktuální, vlastně tak pff, to Warzone jako dopadlo hodně, dost hodně bídně, co se týče toho vizuálu ne až tak, jako že by se zhoršovala vysloveně kvalita, ale, ale to téma, řekněme to tematické zasazení. Dneska už tam můžete potkat kde koho a, a, vypadá to naprosto příšerně. Hráči tam běhají v kostýmech velkého králíka zajíce nebo něco takového a buchví v jakých dalších úplně nesmyslných věcech a la, a la, Fortnite. Takže to je něco, co, čeho já se bojím do budoucna, že by se mohlo stát. Diablu 4, že vlastně tím, jak potom do Diabla naskáčou i řekněme víc casual hráči tím, že, to, že ta cena půjde dolů, tak hrozí to, že vlastně Blizzardi se budou snažit nějakým způsobem nalákat tyhle ty lidi. A hrozí tam právě to, že to rozbije tu atmosféru tím, že budou nabízet skiny, které budou nesmyslný a tak dále a tak dále. Takže toho se bojím, ale, ale zatím v tuhle chvíli hodnotíme, <kým> pardon, Hodnotíme tak, jak to zatím v tuhle chvíli je. Takže za mě pořád devítka, nechám to, nechám to samozřejmě tak. I přejdeme dál k uživatelskému hodnocení, který teda nedoznalo žádných změn, takže ani to hodnocení zatím měnit nebudu. Ta důležitost pro mě není až tak velká, dokud hra samotná funguje. Takže v tomhle ohledu já jsem třeba v pohodě, ale samozřejmě nemůžu, nemůžu než zmí, jinak než zmínit to, že to je příliš konzolový, že, že to z vás prostě, nebo že to z té hry je prostě cítit, že drtivá většina těch menu, pohyb v inventáři, potažmo v tom skill tree i v paragon boardu konec konců, tak vlastně je přizpůsobený těm konzolím. Což mi samo o sobě nevadí, ale vadí mi zkrátka to, že jako PC hráč musím podstupovat to, že vlastně je to přizpůsobený těm konzolím místo toho, aby buď to bylo naopak, aby se museli teda přizpůsobit konzole, a nebo aby ta hra měla prostě pro každou tu platformu svoje vlastní UI, to uživatelské rozhraní, tak aby to potom bylo přívětivý pro každýho, protože ne každý má, má, buď konzoli, nebo naopak nemá každý PC. Takže to je, řekněme, půlka toho hodnocení. A druhá půlka je to, že nemáte takřka žádnou možnost úpravy velikost toho UI, to, že můžete přesunout akorát vlastně tento UI na střed nebo pak myslím, že na levou do levýho rohu tak je v podstatě jediný, co můžete dělat ale ostatní hry dneska poku a ještě navíc, když jsou to ty MMO hry, že jo, tak umí udělat to, že opravdu můžete měnit jednotlivý velikosti oken dialogových četů, velikosti jednotlivých ikon, to kde budete mít minimapu, to jestli budete mít overlay ty minimapy a tak dál a to tady vůbec nemáme, takže takže to mi opravdu chybí ale jak říkám, ta důležitost pro mě není až tak velká, ale, ale, jinak ta kvalita toho zvládnutí si myslím, že je lehce pod průměrem. Tak, přejdeme tedy dál. To jsou takové věci, které asi nemá smysl tady nějak, nějak, jako hodnotit, co se, týče, co se týče toho, že bych vám to ukazoval. Tak, máme tady, máme tady audio, potom jako další. K audiu já mám v podstatě, v podstatě jenom jedinou poznámku a to je to, že tady je absence jakýkoliv signifikantní hudby tematický. Tady, když si pustíme ten gameplay, tak a... 30 já když to trošičku, já když to trošičku stlumím. A nebo třeba bych mohl udělat, ne, já to tady zapouzuju. A ukážu vám to ve hře. Samozřejmě to tématický, jediný téma, který teďka slyšíte na pozadí, tak tady jako relativně funguje, ale... Když si dáme sound trošičku navrh. Já mám to třeba na 60. Tak třeba tato ta hudba je taková jakože OK, ale není dostatečně úderná, není dostatečně silná. A pak když vlezete vlastně do hry, tak každý to město má nějaký svoje téma. Nějakou svoji jakoby v úzovkách nosnou muziku, kter podle který poznáte to město. Jo, a slyšíte už teď, že to je vlastně Hodně potichu, hodně ambient, hodně takový jako rozmělněný i těm dalším okolním zvukem. Což na jednu stranu je jako fajn, ale na druhou stranu mi trošičku chybí právě to signifikantní téma. Protože vy se potom té údajné moziky dočkáte jenom vlastně v jednu chvíli. A to je, když pak třeba bojujete s final bossem někde. Tak tam už třeba řekněme, že to je celkem fajn, ale zase ty boje nejsou tak, emotiv, tak, tak jako emotivní pro vás, tak dlouhý navíc, že byste si tu hudbu potom zapamatovali. Plus teda musím zmínit, že některá volba volba hudby není úplně, není úplně dobrá. Ale jinak takhle jako by ta ambientní hudba k té hře to sedí, ale zkrátka není dostatečně úderná a kde jinde vlastně odvíst pozornost toho hráče k hudbě, než v těch městech, když nemusíte dávat pozor na to, co se děje na té obrazovce. Jo? takže to je škoda, že v tohohle toho jako by vývojáři nevyužili, takže vám neprodají tolik tu hudbu, což je škoda, protože si myslím, že ta hudba ve hře jinak obecně si myslím, že jako je dobrá a funguje. Takže to je trošičku škoda, tak jdeme tady klasický, ke klasické akci. Tady si můžeme pustit, řekněme, nějakou částek, vidíte, tak ta akce si myslím, že je vyřešená dobře. Je to svižný, teďka trošičku občas problémy tím, že teda vývojáři přidali víc monster. Tak je, je sice jakoby na jednu stranu fajn věc, ale na druhou stranu je problém v tom, že vlastně ty monstra nepřidali v globálu, ale jenom na určitých, nebo ty monstra nakonec skončily na určitých místech v těch mapách. A problémy potom s tím, že vlastně běžíte, teď to můžete vidět vlastně tady za mnou na obrazovce, že vlastně běžíte těma koridorama, které jsou ale ve výsledku úplně prázdný a až potom se projeví později to množství těch monster zvýšený tím, že prostě najdete akorát jako větší grupu monster. Jo, což prostě není, není, úplně to, co jsem si, to, co jsem si jako od té akce představoval, ale jako co se týče potom toho boje, tak ta akce funguje. Ten dopad těch zbraní, ten, uh, ten zvuk řekněme, toho, toho boje, to, jak je to zasazený, ta svižnost, řekněme, toho samotného boje, tak je celkem fajn, ale, ale není, není řekněme až tak uh, není řekněme až tak, uh, jak to říct, až tak dobrá v některých ohledech. Ale jinak, ale jinak to záleží, to už je jen či, čistě situačně, záleží to opravdu jen na těch buildech, takže tady bych jako samotný akci za stolik nechtěl ubírat. A je to hlavně o tom tempu, který mně se líbí, aspoň prozatím. A moje taková poznámka je, že čím pomalejší ta hra ve výsledku bude, tak tím ta hra bude lepší, protože spoustu rychlejších akčních RPG tady máme, ať už jsou to klasické akční RPGčka, jako je, jako je Path of Exile, Diablo 2, Diablo 3, Grim Dawn a, a, další, jo. Tady můžu fakt jmenovat Lost Ark a já nevím, jaký všechny další. Samozřejmě teďka je i Last Epoch, i když to je pořád ještě v beta verzi, nebo Early Accessu. A, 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 vlastně chybí nám jakoby nějaký pomalejší RPGčko, který by, který by jako víc víc tlačilo tu hru právě do toho, do toho boje, do té akce, ale ne, ne, tím způsobem, aby to bylo zoom, zoom, ale aby, aby ten boj měl opravdu nějaký, nějaký jako větší smysl. Takže čím, čím, pomalejší, tím lepší za mě. Dostáváme se tím pádem i, protože zasazení a akce patří k RPG, tak RPG prvky bohužel tady ve hře nejsou úplně dobře vyřešený a kromě toho jako základního jsme se nedočkali bohužel ničeho, co by nás, co by nás jako výrazně posadilo na zadek. Chtělo by to větší množství progresu postavit, to znamená, když se podíváte, když se podíváte tady ne, když se podíváte tady na tu postavu a vidíte potom ten skill tree klasický, který je neměný, tak vy pokud chcete být dostatečně efektivní v té hře, tak vás to donutí do nějakého buildu. Těch buildů ve výsledku není až tolik, protože ten skill tree taky není v zásadě nějak moc velký ano, ty možnosti tady jsou, ale vlastně se to všechno odvíjí od toho začátku, řekněme od těchto těch prvních dvou věcí, jako je, jako je, basic skill a core skill, protože pokud si vyberete charakter na blízko, tak těžko potom budete dělat hybridní build. Pokud si vyberete tanka, horko těžko pak budete brát ty ostatní, které by byly defenzivní nebo, nebo ofenzivní, takže vy se vlastně těma, těma, těma prvníma dvěma skillama dost často odsoudíte k tomu, že pak budete mít už nějakou kombinaci skillů, která jde vždycky stejně. To znamená, já když používám Shadow Imbument, tak, tak si asi jako moc nebudu brát ostatní skilly, které by to nepodporovaly. Když útočím na dálku, tak si asi těžko budu brát pasivní skilly, které jsou na blízko. A tak dál. A tím se strašně moc zužuje ta možnost, co dělat v tom RPG progresu a v rámci i těch jednotlivých skillů pak neexistuje žádný další progres, jak ten skill změnit. Tady třeba je vlastně Diablo 4 ve výsledku i horší od Diabla 3, protože v Diablo 3 každý ten skill, který vám hra dala, tak vám nabízela i runy, kterými jste ten skill vlastně změnili a těch run bylo 5, 6, něco takového. Takže tam těch možností bylo víc, kdežto tady vy máte vždycky u každého skillu možnosti jenom dvě. Takže se dostáváme vlastně do chvíle nebo do stavu, kdy těch RPG možností je oproti předchozím dílům dokonce míň. Ano, možná do budoucna se dočkáme, ale v tuto chvíli to nelze hodnotit úplně, úplně pozitivně. A ano, je pravda, že Paragon boardy to potom nějakým způsobem ovlivňují a vylepšují, takže je aspoň fajn, že máte možnost vylepšit ten build a zaměřit ho nějakým směrem a tím ho do jisté míry jako jak to říct, jako ne zefektivnit, ale, ale jako zkrášlit, e, nějakým způsobem tam přidat nový prvek do toho, do toho buildu, což je jako fajn. Ale zase, pokud jdete nějakou cestou, tak ten balans té hry vám nedovolí překopat v úvozovkách těma Paragon Boardama ten build. To znamená, že já když mám na dálku build a jdu jedním směrem, tak bych byl blázen, kdybych si na Paragon Boardu bral, já nevím, defenzivní nody, životy a, a, další takovýhle nesmysly, protože prostě nutně potřebujete ten damage, kritikál uh, a tak dál, prostě ty bonusy, které jsou pro ten build zcela jasně daný. Pokud bych byl tank, tak si opět zase třeba nebudu brát ten kritikal, ale budu si brát ty životy a budu si brát bariéru, budu si brát fortify a tak dále. Takže tady v, tom směru, tady v tom směru právě potom chybí ten RPG prvek, který by to nějakým zásadním způsobem měnil. A když už jsem zmínil teda i RPG prvky ta a progres té postavy, tak ještě mi tady chybí trošičku lepší zapojení té postavy do toho světa aby ten svět byl trošičku víc živý, aby, aby NPCčka na vás nějakým způsobem častěji reagovali, nebo, nebo aby ta reputace, ten renown, aby se, potom, aby se potom odrážel třeba v tom, jakým způsobem fungují ty jednotlivé města. Nejsou tady žádné frakce v podstatě, ten svět je takový jako víceméně neutrální, hlavně vůči vám. dialogy jsou pořád vlastně takový jako jednotvárný, takže Tady mi chybí opravdu to, aby ten svět byl trošičku živější a aby líp ta postava do toho světa byla, byla ukotvena. Proto, proto říkám tady v tom, v tom svém hodnocení RPG prvků, že je to zatím lehouce, lehouce nadprůměrný, ale není to žádný velký zázrak. To hodnocení měnit v tuhle tu chvíli nebudu, myslím si, že se to ani moc měnit nebude, protože těch možností, jak to upravit, není moc, aniž byste hodně zasáhli do kódu hry. Takže uvidíme, jak to bude fungovat dál. S tím světem a teda tím zapojením do světa, tak potom souvisí další, další bod, který tady máme. Sedmý, pátý, šestý, šestý. A to je kampaň. Ta kampaň v zásadě nejde teďka už vlastně v podstatě změnit, ta zůstane taková, jaká je. Ale co mi tady vlastně chybí, tak je lepší, lepší technické podání těch jednotlivých úkolů. To znamená, vy vlastně tady ve hře, zase se můžeme podívat zpátky do hry, vy vlastně ve hře máte takhle quest log akorát a jsou vám ty úkoly tady takhle jako jen tak plácnutý do té mapy a nemusíte, nemusíte kolem toho nic moc jako by dělat, nemusíte řešit ty dialogy právě a ta hra potom snižuje v tím tímhletím jednoduchým menu, zjednodušeným, zjednodušeným menu hlavně, tak snižuje vlastně důležitost těch věcí je důležitost těch questů. To znamená, vy potom máte jako main quest, který byste se měli cítit, že je opravdu nějaký ten journey, nějaká ta cesta, nějaký ten challenge pro vás, který ho chcete dosáhnout. Protože víte, že ta odměna za to bude stát a ta hra by vám to měla podávat prostě, hele, tohle to, to je strašně důležitý, měli byste potkávat třeba v průběhu nějaký další, další, lidi, který vám k tomu budou komentovat, hele, jo, ty jdeš tam, držím ti palce, něco. Prostě cokoliv, anebo naopak, ty jo, ty seš blázen, že e, že jdeš tamhle Elias, toho nemáš šanci zabít, něco. Mně prostě zkrátka něco takového, aby, aby to podání toho příběhu bylo mnohem epičtější než je teď, protože teď to působí skutečně jako seznam úkolů, checklist, který vysplníte a pak se dostanete do endgameu, což byl ten cíl e, vlastně vývojářů dostat, dostat vás co nejrychleji do toho endgameu. A tam si prostě odskrtnete zase další položku a jedete dál a pak už jenom grindíte. Takže tohle mi, to mi v zásadě dost vadí, že je to podání technický právě, jakým způsobem je vám ten úkol zadávaný, ty jednotlivý úkoly v příběhu, tak není dobře vyřešený a je to takový strašně jako nucený a mechanický. Takže to bohužel úplně nefunguje. Ale potom ta kampaně jako taková není úplně blbě vyřešená, je to samozřejmě spousta kliše, ale to je prostě akční RPG, obecně RPG hra, takže nemůžeme čekat, že by tam nějaký kliše nebylo. A v tomhle směru já jsem třeba s příběhem spokojený. V příběhu se teda také objevují cinematicsy. Cinematicsy, jak už jsem říkal, tak jsou až na pár výjimek přímo dělaný vlastně v, en, v game engineu, což je na jednu stranu fajn, vidíte svoji vlastní postavu a je to určitě super prvek a hodnotím to i vlastně pozitivně, ale super by bylo, kdyby jsme se dočkali teda těch rendrovaných filmečků, protože co teda Blizzardi vždycky umí, uměli a umí, tak jsou právě ty rendrovaný filmečky a myslím si, že takhle velká firma by měla tlačit hodně na ten vizuál tím letím směrem a spíš do těch menších titulů by mohli zkusit vtlačit jakoby ty renderované filmečky nebo rendrované věci. Nedočkali jsme se, myslím si, že je to pro někoho zklamání, mě to v zásadě nějak moc nevadí, já jsem spíš rád, že udělali i, i, ten krok jako jiným směrem, dopadlo to nakonec si myslím i, i dobře, takže to je fajn a je, záleží jako čistě, čistě na každým z vás, jakou máte, jaký máte vkus, jestli vám, to, jestli vám to takhle vyhovuje, ale jak říkám, taková drobná poznámka je, že renderované filmečky by byly top, takže, takže to je co se týče cinematicsů, Dáme, dáme teda zase další bodíček, tím se dostáváme k itemizaci hry. Itemizace hry je takový asi jedno z nejkontroverznějších vůbec témat v hry. Moje poznámka k tomu je nemastné, neslané, funguje to, ale nikam nás to nedostane. Co si pod tím představit? Ta itemizace totiž je taková průměrná. Dostanete to co, ta potře to, co ta postava potřebuje, ale tím, že nacházíte pořád věci pro sebe v podstatě, jenom pro tu svoji postavu. A všechno se to točí kolem těch očarování, který potřebuje ta vaše postava, ten takzvaný Smart Loot, jak oni tomu říkají e, u Activisionu. Tak vlastně jako nakonec způsobuje to, že vy nenacházíte žádný další zajímavý předměty, ať už pro vás, anebo pro další postavy. To znamená, nemůžete si na farmy předměty pro jinou postavu. Nemůžete najít něco, co by vysloveně překopalo váš build, pokud to není super unikát, pokud to není na začátku nějaká legendárka. Ve chvíli, kdy pak už jedete nějakým směrem toho buildu a ta hra vás takhle vlastně tlačí někam, tak už pak vlastně žádná i další předmět vás nezajímá. Takže vy pak vlastně dost většinu, dostatečnou většinu těch, těch předmětů pak jako považujete za, za, bezpřed, za, za jako bezcený a vůbec je nezbíráte. Takže to je právě bohužel ten problém, že to je potom takový průměrný pro vás. Ale jak říkám, v základu to funguje, ty itemy k té postavě prostě patří a potřebujete, což je logický. Ale do budoucna nás to nikam nedostane. Žádný zajímavý očarování tady nejsou. Spousta těch očarování je vlastně e, strašně jako podmínková. To znamená, aby se stalo něco, tak se musí stát nejdřív to, a pak se musí stát ještě ono, aby to potom nakonec fungovalo. Jo, takže tady vidíte prostě spoustu těch věcí. Když se tady podíváte, jedna, jedna úplně perfektní, jeden takový úplně perfektní příklad je... Jo, tady je bedna. Tady se můžeme takhle doběhnout. Jeden příklad za všechny, který takhle krásně to, to ukazuje. Tak je tady Sky Hunter. Já doufám, že ho vidíte. Já se možná tady šoupnu na chviličku na druhou stranu. A vidíte Sky Hunter, unikátní look, který jako unikátní by měl představovat opravdu výzvu na to, abyste změnili třeba build, nebo abyste skutečně ten předmět používali. Počkejte, asi ještě sundám teda ten zvuk tady, music volume, teď nevím, jestli bylo na 80, mám pocit. A tady bylo... padé. A, takže ten Sky Hunter je vlastně takový perfektní případ, jo? Že máte First direct damage you dealt to an enemy is guaranteed critical strike. If you had maximum stacks of the precision key passive when you cast the skill gain 22 energy, this can only happen per, once per cast. Takže, teď si to musíme jako rozklíčovat z druhé strany, odzadu. To znamená, tahle ta pasivka, respektive ten legendární unikátní aspekt, co na tom je, se může stát jenom jednou, když zakástíte nějaký skill. Co to znamená? Musíte mít nejdřív Precision Key Passive. To znamená, že musíte mít tady na skill tree Precision, kterou já tady mám, používám ji, ale máte Precision. Pokud tu Precision, tu, tu přesnost, pokud ji používáte, tak je tam ta podmínka, že aby tohle to fungovalo, tak tu Precision musíte mít na maximum. Co znamená tohle? Když se podíváme zase zpátky na tu pasivku, tak tady máte napsáno, že s každým critical strikem získáváme precision, získáváme přesnost. To znamená, že za každý critical strike získávám 4% až na maximum 20% critical strike damage, ale je to podmíněný tím, že musíte dát ten critical. A na tom maximum je to teda 20%. To znamená, že to po 4% tak to znamená, že musíte po sobě dát 5 critical strikeů, abyste dosáhli toho maxima 20% damage. Jo, takže, takže tímhle tím způsobem vy nabíráte to precision. 5 critical strikeů za sebou, abyste byli teprve na maximum. Ve chvíli, kdy jste na tom maximum, tak dostanete 22 energie od tohohle toho, od toho eh, legendárního unikátního aspektu, a co ještě musíte vlastně, a co ještě musíte vlastně splnit, respektive co to v, zása, v, základu udělá, je, že po tom dosažení toho maxima, tak první monstrum, který vy zasáhnete, tak dáte do něj Critical Strike s tím, že máte teda maximum, maximum těch Precision Key Passive. To znamená, ve výsledku, co tam ten celý balík udělá, je, že vy dáte pět kritikálů za sebou, při tom šestým vy se trefíte do toho monstra nebo respektive při dalším útoku nehledě na to, jestli by to critical strike byl nebo nebyl. Je garantováno to, že to bude kritikál a protože je taký pasivka na maximum, tak je teda zdablovaná ta efektivita, takže to není 20, ale 40% damage. A jako bonus z tohohle toho unikátního aspektu vy dostanete 22 energie. To je všechno, co z toho dostanete. Může se to stát jenom jednou za ten skill, to znamená, že se to počítá za ten první šíp, pokud bych já tady použil Rapid Fire, tak by se to použilo jenom za ten první šíp, který by tam fungoval. Ty ostatní následní už by nefungovaly, takže si nemůžu nastakovat takhle spoustu energie. A to je všechno. Takže v zásadě vidíte, kolik podmínek a kolik věcí vy musíte všechno splnit před tím, než by se něco stalo. A to je právě chyba, problém, té itemizace. Takhle vidíte potom u každého toho legendárního aspektu, a u těch dalších očarování je spousta podmínek. Není to právě jenom o legendárních aspektech. Tady vidíte Damage taken over time reduction. To znamená, že musíte mít na sobě nejdřív Damage over time, pak je to teprve zredukovaný. Uh, jsou tady další věci. Lucky hit up to 20% chance to slow a pak když slow, tak něco dalšího. Uh, co tady máme? Damage reduction while injured, uh, dodge chance against close enemies. Musíte splňovat vždycky nějakou tu podmínku pro to, aby to očarování fungovalo. A v zásadě ty očarování nejsou pak až tak zajímaví, aby byly v tom globálu uh, důležitý, řekněme. Jo, pokud se vyhráte jednou tou cestou, tak je to i ve výsledku asi jako fajn, ale strašně to limituje, strašně to limituje teda tu itemizaci jako takovou a ty RPG prvky, se kterýma, se kterýma se potom setkáváte a o kterých jsem mluvil. Takže jak jsem říkal, do budoucna nás tenhle ten systém nikam nedostane a buď by teda muselo dojít k nějakému výraznému zjednodušení anebo naopak ještě z nějaký jako výraznému zkomplikování tím, že by tam byly ještě další a ještě další, který by byly ale mnohem silnější a tím by se to jako namixovalo a potom vlastně byste věděli zase po čem jdete a tyhle ty další by byly vlastně jenom takový doplňkový bonus, který by byl fajn pro, ty, pro to minmaxování. Takže co, teď jsem se rozpovídal teda trochu víc k té itemizaci, ale chci, aby to, abyste to chápali, protože si nemyslím, že v základu by ten, ta itemizace byla špatná, jenom prostě není v takové fázi, že bychom si z toho nějak jako sedli na zadek, protože už jsme spoustu těch věcí tady viděli a hlavně do budoucna nás to opravdu nikam, nikam neposouvá. S těma předmětama, působ, s těma teda je spojený další bod, který tady mám připravený a to je crafting. Crafting je v takřka neexistující, já mám důležitost na třech, což není až tak pro mě důležitý, je to prostě tak jako akorát, whatever, na půlku, ale to hodnocení moje jde v tuhle tu chvíli dolů, přátelé, a já si myslím, že crafting jde na dvojku, protože čím díl jsme ve hře, tak tím víc já chápu a se ukazuje, že opravdu ve hře není vůbec žádný zajímavý crafting. Je tam velmi základní crafting, na který by přišel kde jaký člověk, který někdy hrál nějakou trochu RPG hru. Jo, nějaký ten, ten, okultista a řekněme, řekněme alchymista a tak dál, tak s tím přijde každý. Ale správný komentář, bohužel si nepamatuju, kdo z vás, kdo z vás to tam řekl pod nějakým, pod nějakým videem, ale ten fakt, že kovář neumí ukovat jediný předmět, je něco, co by každého toho hráče mělo hodně zarazit. A je fakt, že prostě tady není existující jakýkoliv typ craftingu, že si nemůžete vykraftit základní žádný předmět. Můžete akorát vylepšovat v úzovkách, vylepšovat ty předměty, což ale je ve výsledku jenom to, že navyšujete číslíčka, ale nic s tím předmětem neděláte. A nemůžete přenášet nějaký statistiky, nemůžete dělat z jednoho předmětu druhý a tak dál a tak dál. Zkrátka těch možností, kam by se crafting mohl vydat, je ohromný množství, ale, ale vůbec se to tady neukazuje a bohužel ani s příchodem sezóny se to, se to vůbec nezlepšilo, protože sezóna jako taková nešáhla do toho základního, do té základní hry, takže tam neposadila nic nového a jenom přidala ty, ty Malignant Hearts, se kterými vy nemůžete zase nic moc dělat. Kdo jste to neviděli, tak vám to, tak vám to případně i ukážu, protože jsem hodnej stříček Dave, který vám to tady ukáže. Vrátíme se tady do Kievo což je takový obvyklý místo, kde se, to, kde se, to, dělá, protože zase taková věc je, že to prostě nemůže být úplně všude k dispozici. Z toho je cítit to, že to skutečně dělal nějaký separátní tým, tak nechtěli rozbít základní hru. Tady máte ten workbench a tohle to je vlastně, to jsou jediný věci, které tady můžete dělat reálně. Můžete ten Malignant Heart takhle rozdělat, to je jediný, co můžete dělat z tohohle úhlu pohledu. A pak tady můžete nějaký věci vyrábět. Jo, nějaký základní ty Case Hard přímo, nemůžete vyrábět, teda samozřejmě ty Wrathful. nějaký věci, kterými potom to použijete, abyste dostali ten Malignant Hard, a nějaký řekněme, lootboxy, loot kde máte určitou šanci na zisk Hard a Invokeru. A to je všechno. Takže žádný crafting, žádný cílený crafting, nic, co by v zásadě rozšířilo nebo pomohlo té základní, základní nabídce craftingu, který je teda tím pádem. Takřka, bohužel, takřka neexistující. No a když už teda potom se dostanete trošičku k tomu craftingu, že potřebujete vylepšit nějaký předměty nebo potřebujete skutečně vyrobit nějaký sigil, něco, tak spousta těch věcí, které vlastně nacházíte a používáte k tomu craftingu, tak je vlastně úplný odpad, který k ničemu jinému ne, ne, nepatří a k ničemu není. Takže když už ten odpad, tak abyste měli moc víc možností s tím odpadem taky něco dělat. A nebo naopak, když už teda nemáte skoro žádný možnosti, tak ať na vás v hra neháže, neháže odpad. Jedno nebo druhý, bohužel máme veře oboje a tím, že prostě k takovýmhle hrám crafting patří a měl by být integrální součástí hry, tak bohužel to hodnocení prostě zkrátka jít nahoru nemůže a s příchodem sezóny, teda bohužel, bohužel šlo i dolů. Tak dáme se, vydáme se dál mimo crafting a to jsou skiny a vzhled. Skiny a vzhled si myslím, že jsou naprosto perfektní. Ten vzhled postav vypadá dobře až na některé výjimky, to je otázka spíš vkusu, aspoň z mýho úhlu pohledu. A moje taková výrazná poznámka k tomuhle tomu je to, že i zadarmo můžete vypadat dobře. Ve hře, funguje, ve hře funguje normální klasický transmog, to znamená, že ve chvíli, kdy ty předměty rozděláte, tak je tady potom máte takhle, uh, takhle, vlastně k dispozici, takže si můžete používat, používat i transmogovaný vlastně uh, vizuální věci na sobě. Stejně po vzoru třeba Path of Exile, to asi znáte, tak vlastně můžete tu postavičku takhle převlíct nehledě na to, co má na sobě, což si myslím, že je určitě fajn. Uh, takže uh, takže těch, těch způsobů vlastně jak upravit ten vizuál té postavy je určitě, určitě dostatečný množství a jak říkám, moje největší taková poznámka k tomu je, že zadarmo můžete vypadat dobře. Takže tohle se určitě z mé strany měnit v tuto chvíli nebude a myslím si, že do budoucna se to měnit taky nějak výrazně nebude. Až teda na to, co jsem tady zmiňoval na tom začátku, že kdyby teda vývojáři pak začali představovat nějaké šílenosti, tak by se mi to úplně nelípilo. S Ty, s těma skinama a vzhledem jako takovým potom souvisí další věc, to je monetizace hry. Uh, protože ty skiny lze kupovat samozřejmě i v shopu za reální peníze a tady si myslím, že je trošičku problém s tím, že cena hry jako takový půjde dolů a klesá. Už teď je vlastně Diablo 4 uh, ve, ve slevě 25%, takže to je trošičku takový náznak jako uh, nějakých problémů pravděpodobně. Ale s tím teda tady existující mikrotransakce si myslím, že bohužel zůstanou na ty úrovni, na které jsou. A nezmění se to. Takže na vás bude hra víc a víc házet prostě v těch mikrotransakcích akorát nějaký další blbosti za stejně pře, pře, přehnanou, přehnanou cenu a tohle rozhodně nebude nikoho motivovat k tomu, aby, aby tu hru hrál, protože jak už jsem říkal před, v předchozím bodu i zadarmo můžete vypadat dobře. Takže tady bohužel ta monetizace není vůbec vyřešená dobře, Jediný štěstí, co to zachraňuje vlastně, a proto tam je ten jeden bodík navíc ode mě, jediný, co to zachraňuje, tak je to, že to, není, tak, že, že to není agresivní. To znamená, že když jdete do hry, tak tady nikde nevidíte nějaký reklamy, Nevidíte každých 50 minut nějaký dialogový okýnko, který by vám říkalo a teď je teďka ve slevě tamhle ten skin a musíš si ho zrovna koupit a to je super a tady máš tejdení akce a můžeš si koupit tenhle ten super skin, který je ve výrazný slevě a ta hodnota toho tý koupě je 80% je to super, to musíš. Ne, neděje se to, což je strašně fajn, protože jsme se toho všichni báli po Diablu Immortal, naštěstí se to nepotvrdilo. Takže v tomhle ohledu to je ten takový jeden bodík, který to z mé strany určitě zachraňuje. Je to škoda, protože jsem typ člověka, který za kvalitu je ochotný si i zaplatit. A třeba v Path of Exile jsem byl schopný i do té hry něco dát. Nebyly to teda skinové věci, byly to spíš funkční věci, ale ty tady neexistují, takže ta monetizace je jenom kolem těch skinů kolem těch vizuálních věcí. Jo, takže, takže, kdyby to nabídlo potom i nějaký další věci, ať už by to právě byl třeba ten, ten stash tab na, na currency nebo na gemy nebo něco takového, tak pokud by ta hra v základu byla dobrá, fungovala, tak si myslím, že by za to hráči i zaplatili. Ale není to tak, takže hodnocení zůstává na dvojce, aspoň z mého úhlu pohledu. A s tou monetizací potom je spojený další bod a to je Battle Pass, přátelé, ten battle pass, to hodnocení se změní. Určitě se změní, protože já jsem na začátku a v průběhu té sezóny moc nevěděl vlastně, co ten battle pass všechno nabídne, protože jsem se nedíval jako kus pokusu. Takže až, až, teďka vlastně, když už jsem na, tady se můžeme konec konců podívat v tom battle Passu. ne tady ne, tady se můžete podívat, já jsem teďka nějaký 80. level, těch levelů je 90, takže jsem v podstatě na konci a můžu pomaličku ale jistě zhodnotit vlastně co mi ten Battle Pass dal. Upřímně já jsem casual hráč, který na ty vizuální věci moc není, ale i přesto si myslím, že ten Battle Pass nenabídnul eh, nějak buchví jak velký množství zajímavě vypadajících předmětů, je to skutečně jenom pár drobných kousků. A... Ty jednotlivý milníky větší na ty bonusy, jako jsou třeba Smoldering Ashes, nebo, nebo, platina, tak jsou tak, tak, jako divně, prapodivně rozházený, že to jednak nedává smysl, ale hlavně, že vám to i nic nedá. Smoldering Ashes, jak vidíte, tak prostě tady začnete dostávat sice relativně brzo, ale to rozdělení je potom tak, tak daleko od sebe, že vy vlastně jako casual hráčce nedostanete ani k, ani k tomu konci. 89. level je strašně daleko a ty bonusy za ty Smoldening Ashes nejsou tak výrazný, bohužel. Takže vlastně, takže vlastně v tomhletom ohledu ten Battle Pass běžnýmu hráči vůbec nic nedá. Jo, je to namixovaný spoustí, spoustou, spoustou úplných kravin, jako jsou tady nějaký emoty, nějaký tituly a, a, a další jako zbytečný v úvozovkách zbytečný odpad, který e, není zajímavý. Jo, tady jako hůlka takováhle, jako nevím, je to zadarmo, dobrý budíš zadarmo, ale, ale očekával bych tam rozhodně něco, něco možná trošku lepšího. Takže ve výsledku za mě ten Battle Pass opravdu až na pár solidních kousků docela, docela odpad a ty milníky jsou opravdu jako nesmyslně od sebe a ty bonusy právě, když byste je potřebovali kolem toho 40. až 50. levelu, tak v podstatě vůbec nemáte a musíte se jako prodrat přes, přes uh, tu torturu, abyste vůbec něco získali. Takže za mě teda ten Battle Pass nakonec není, není nadprůměrný. Není ani průměrný. Myslím si, že je vlastně dost podprůměrný a dám tomu tak čtyři body. Čtyři body, myslím si, že tam šlo vymyslet určitě víc. Pokud by tam dávali slabší věci, tak by tam těch věcí mohlo být zadarmo víc a pak by mohlo být jenom méně, menší počet těch věcí, které opravdu za něco stojí. Takhle to prostě šikovně Blizzardi namixovali opravdu jako odpadem typu emotikon a titul a nedává úplně, nedává úplně smysl, aby to, tam, aby to, tam, bylo za takovou cenu, za kterou, za kterou, si to žádají. Tak, po Battle Passu tady máme mechaniky hry, na které já si poslední dobou dost stěžuju. Pokud sledujete moje videa, tak se to určitě zaznamenali. A mám k, tomu, mám k tomu taky svoji připomínku. E, takže mechaniky jsou velmi průměrné a s postupem času jsou až otravné. E, myslím si, že do toho CCA 60. levelu to bylo opravdu o tom, že drtivá většina těch mechanik byla průměrná a nevadila. E, obzvlášť třeba kolem toho 30. levelu si myslím, že dokonce většina z těch mechanik byla takovou jako záchranou protože v některých těch bojích vlastně hra byla až, až jako fádní a ty jednotlivé mechaniky udělaly tu hru aspoň trochu zajímavou v těch bojích, v tom, v tom přesunování, v té kampani a tak dál. Jenže s postupem času zjistíte, že ty mechaniky se tak, tak strašně často opakují, protože jich je poměrně málo, že jsou strašně průměrný. Proto já jsem ty mechaniky měl i na pětce, protože prostě to byl průměr a ničím zajímavým to, to nevybočovalo z řady těch ostatních RPG. Ale tím, jak teďka postupuju dál a už jsem prostě přes 160. level, tak zjišťuju, že některý z těch mechanik, kterých už tak je málo, tak jsou navíc ještě otravný. Ne třeba tím, že by mě zpomalovali, to samo o sobě mi ani tak nevadí. Třeba ta jedna mechanika, jak vás to vždycky donutí se schovat do té bubliny, kde jsou tam ty blesky ale vadí mi to, že ta mechanika pak jako není přizpůsobená tomu progresu hry, takže když potom jde do tujího, tak je to mechanika, která je buď otravná, anebo zapříčiní to, že ta postava skutečně zemře. A v tu chvíli ta mechanika, a tady spíš cílem teda na hardcore, ta mechanika představuje skutečný problém a skutečně něco, co vám vytváří překážku v tom, abyste pokračovali dál v tom progresu. Takže proto si myslím, že mechaniky zase nejsou dobře vyřešený a s ohledem na ten gameplay endgame a hardcore, tak si myslím, že mechaniky jsou nakonec pod průměrem. Tak, bohužel, mapa. Mapy, těžko si to asi teďka ukážeme, nejsem, nejsem v Capstone Dungeonu, teda Capstone Dungeonu, v Nightmare Dungeonu, ale můžu tady zapnout, můžu tady na pozadí zapnout takhle ten gameplay, Určitě tady někde, někde časem ukážu, uh, ukážu tu samotnou mapu. Nevím, jestli to tady někde, někde bude vidět, jestli to tady někde odchytím. Asi pravděpodobně ne, ale pokud sledujete ty videa, pokud hrajete Diablo 4, tak moc dobře víte, o čem mluvím. A ten problém je totiž v tom, že ty mapy ne, uh, že ty mapy vlastně nepředstavujou. Uh, nic moc zajímavého po určitý době. Ty mapy nejsou špatně vymyšlený, nevypadají blbě, ale po nějaký době, a to je samozřejmě dost individuální, tak potom začnete nacházet ty, ty příliš opakující se, uh, ty tajly takzvaný. To jsou takový ty, řekněme, částečky lega, které jsou do sebe poskládaný v rámci toho, toho Nightmare Dungeonu a ty se pak začnou opakovat a těch opakujících se věcí je tam strašně moc. Takže už zase potom to jako rychle spadne do té rutiny a není to, není to, až tak, až tak jako zajímavý, řekněme, co se tam potom děje. Ale to není jako chyba hry jako takový a jak ty mapy jsou vymyšlený, ale je to chyba toho, že s tím vývojáři nic nedělají. Nepracují s tím, nepřidávají další, další obsah, čekal bych, že byť teda sezóna a byť live, live service, tak bych právě čekal, že tady drobnejma pečema třeba přidají nějaký věci. Není přece problém jednou za týden, jednou za 14 dní přidat balíček balíček jakoby map, tileů, který potom se dávají dohromady. Ale bohužel nic takového se neděje. A zároveň se neděje to, že tady furt máme ten backtracking, o kterém se o kterém se velmi často o kterém se velmi často mluví, tohle jsem nechtěl tady, a, že tady máme vlastně ten backtracking, který, který vy musíte podstoupit kvůli tomu že, že prostě není, není, žádná mechanika hry, která by vám dopomohla, dopomohla se, se dostat dál. To znamená, jsou tady věci jako to, že přijdete a musíte sebrat třeba uh, na dva pilony, musíte přinést nějaký šutry. Jo, a první, co v tom dungeonu najdete, tak, jsou, tak je třeba ten první šutr. Ale vy nevíte, kde je ten pilon, na který to máte dát. A kvůli tomu pak vlastně běžíte celou tou mapou někam, kde, nedej bože, najdete i ten druhý kámen, který nemůžete sebrat. Takže pak běžíte celou cestou až k tomu pilonu, pilíři nebo jak to nazvat, tam to odevzdáte a pak musíte celou cestu zase zpátky k tomu druhému a pak zase celou cestu zpátky k tomu pilonu. A to je ten backtracking, který tady hráčům vadí a který není řešený. To znamená, nejsou tady i žádné mechaniky, není tady žádný. Uh, žádný převýšení třeba, že, by, uh, že byste měli možnost si to zkrátit skrz nějaký sklepení třeba, nebo prostě něco. Uh, nějaká, nějaký typ mechaniky, který by vám vytvořil v úzovkách zkratku. Takže potom ten backtracking je tady stále existující. Ano, je pravda, že už není tak, uh, není tak děsivý, jako byl předtím, ale zkrátka s příchodou sezóny a těch prvních, řekněme, úpravách větších, tak se backtracking neřeší a nebyl vůbec, vůbec adresován vývojářem a takže za mě bohužel i mapy půjdou, půjdou lehce dolů na 6,5 bodů hodnocení. A pevně doufám, pevně teda doufám, že i tohleto se změní a do budoucna na tom vývojáři budou pracovat, protože pokud to nechají takhle jak to je, tak se opět hra ještě víc okouká a bude víc nezajímavá pro ty standardní hráče a ten odliv hráčů ve výsledku potom bude rychlejší než příliv nových. Takže ta hra potom ve výsledku by, by bohužel i kvůli tomuhle tomu e, upadla v zapomnění. Tak e, máme tady další bod, protože s mapama souvisí to, co na nich je a to jsou monstra. K monstrum já mám připomínku takovou, že jsou lehce nadprůměrné, rychle okoukané a přebarvení nestačí. Myslím tím zase to, že vlastně monstra, je tady, monstra jsou tady takovou standardní výbavou té hry, kterou by akční RPG mělo nabídnout. Nemyslím si, že to je něco, že to je něco buchví jak převratného. Je tady spousta monster, který si hra pře přebírá vlastně z Diabla 2 a 3, takže tady zase žádná, žádná velká revoluce nebo evoluce se taky ne nekoná a protože nejsou nějaký výrazný varianty, tak se, ta, tak se, ty monstra vlastně dost rychle okoukají a to, že jednou za čas je nějakým způsobem jenom jako barevně rozlišíte kvůli tomu, že jeden používá oheň a jeden používá poison a nebo něco podobného, tak to není úplně, tak to není úplně jako záruka toho, že to bude zábavný a samozřejmě čím díl ten hráč tu hru hraje, tak tím víc tyhle ty věci odhaluje, a jak už jsem říkal, jak už tady zmiňuju a říkám, přebarvení nestačí. To souvisí i s tou samotnou sezónou, která přišla, protože malignant monstra se tu objevují taky, ale malignant monstra jsou právě jenom lehce přebarvený ty monstra, který už známe. Takže jsou jenom větší, jsou trochu nebezpečnější a jsou přebarvený. Nemají žádný větší nový mechaniky, nevypadají nějak víc, víc jako jinak a není to nějak jinak dál provázaný s tím světem, ve kterém se nachází. Takže to je bohužel dost nedostačující a směrem do budoucna k, sezon, k sezóně 2 Season of Blood, tak bohužel, bohužel tohle to vidím jako velký problém. Vidím, uvidíme, jak to, bude, jak to bude vypadat. Takže tady moje hodnocení se v zásadě nemění, protože je to je lehce nadprůměrný, ale, ale zůstane to zatím takhle, nikam se to neposouvá. Jako další, takový specifický typ, ale monster, tady máme bossy, Bosů tady ve výsledku není moc, protože mezi bosy patří jenom pár, pár nepřátel na konci Nightmare Dungeonů a samozřejmě akt Actbosy bohužel ale nemůžeme potkat znovu a bosové na konci Nightmare Dungeonů, tak těch není ve hře moc. Tady jste to konec konců mohli i vidět, že jsem zabíjel bose, je to jeden z těch bosů, který, který se poměrně často opakuje. Tady možná najdeme někoho, to je přesně jeden z nich, Toomblord je jeden z těch bosů, který se tady strašně moc opakuje. Je to zajímavý boss, to zase jako nemůžu říct, že by ne. I, i, I tím vizuálem vypadá velmi dobře, ale opravdu ten seznam těch bossů, který vy na konci toho Nightmare Dungeonu můžete popsa, po, potkat, tak je ten, ten seznam je velmi krátký a ve výsledku velmi nezajímavý, protože hra vás nutí dělat jeden Nightmare Dungeon za druhým a kvůli tomu, kvůli tomu ty bosové se zase velmi rychle okoukají a některý z nich vlastně ani nejsou vůbec nebezpečný, takže ta jejich kvalita a nebezpečnost nebo řekněme kvalita zpracování asi obecně není až na tak výrazný úrovni, jak by, jak by mohly být. Takže potom většina těch, většina těch bosů, jak už tady říkám, je jen, to, jen kus šutru s HP, se životama. Takže vlastně ten bos je hodně pomalej, nemá žádný mechaniky, takže tam jen tak jako stojí, něco dělá a čeká vlastně, až ho zabijete a ten rozdíl mezi World Tier 1, 2 3 je jenom v tom, že má víc životů a to je celý. Jo, takže pár výjimek to teda táhne nad ten průměr, to, to zase ne, že ne, ten Tumblr, se myslím, že patří mezi ty lepší bossy určitě, co se týče těch act bossů, tak ty jsou zajímavý, ale jak už jsem říkal, tam je problém, že je nepotkáte znova. Takže tady zase za mě lehkej nadprůměr, a plus těch pár výjimek to teda táhne, táhne ještě o ten půl bodík vejš, ale, ale zase směrem do budoucna jenom můžeme pevně doufat, aby, aby těch monster přišlo mnohem víc. Eee, vývojáři oznámili teda do Season of Blood, do té druhé sezóny, že tam přibydou monstra Endgame Bosses, má jich být pět, a je jenom otázka, jak to bude koncipovaný, protože ty slova, které oni zrovna volili, tak nejsou úplně šťastný, protože tam říkají, Uh, new and returning bosses, end game bosses. To znamená nový a navracející se. Takže nevím, jestli to znamená, že těch pět bosů budou i bosové, že je můžeme potkat znovu nebo ne, buchví. ví, ale, ale ta volba slov nebyla prostě úplně, úplně si myslím, že vhodná a šťastná. Takže tady zatím 6,5 a uvidíme do budoucna. Dostáváme se dál. Dalším bodem je social a trade. Social a trade je hodně špatná věc a myslím si, že tohleto, tohleto je jedna z částí hry, her, která si zaslouží velkou pozornost. Je tam naprosto otřesný uživatelský rozhraní, můžeme se konec i podívat. Tady vidíte, tady vidíte, jak to vypadá. V tom social vidíte opravdu jenom tři jednoduché záložky, Uh, vidíte tady nějaký ranky těch lidí, který tady máte, budíš. A ten klan je opravdu jenom takový zá taková základní obrazovka, na který nemůžete nic moc dělat. Takže, uh, takže bohužel to není nějak výrazně zajímavý. A ano, máme tady svůj vlastní klan díky vám, takže už se můžete i přidat. A jak říkám, no, je, to, je, to, jako velká škoda, že, že tyhle ty obrazovky a tyhle, ty, tyhle ty nabídky nenabízí Nějakou, nějakou, jako větší zajímavou možnost pro vás jako lídra třeba toho klanu, ale i, ale i jako pro ostatní, když už bychom pak brali čistě jenom nějakou týmovou spolupráci, do které patří právě i ten trade. Ať už trade mezi hráčema jako takovej má, nebo trade mezi, e, mezi tou partou lidí. Takže tady já vidím obrovský problém v tom, že zkrátka neexistuje platforma, na který by, na který by uh, ti hráči mohli spolu obchodovat takže, ne to nechceme, uh, takže uh, tady, ta, ten problém v tom, že vy nemůžete interagovat líp s těma hráčema ostatníma je prostě něco, co týhle tý hře strašně chybí, protože opravdu jako hodně se soustředí na ty MMO prvky což je velká chyba, že to teda ty vývojáři opravdu neadresujou a nezměnili ani s příchodem sezóny první, takže Tady opravdu za mě opravdu jako velmi velmi špatný, velmi špatně řešený a vůbec nechápu, jak tady prostě nemůže existovat žádný trade v podstatě. Ten trade je tu opravdu neexistující a v tomhle tom letom je míle daleko i, i jako zmiňovaný Diablo 3, který ani, ani tak už samo o sobě nebylo v tom obchodu nic moc jako dobrýho. Takže, takže je to velká velká škoda a myslím si, že je taky velký prostor pro zlepšení. Dávám, dostáváme se teda dál... Už jsem to tady zmínil a to je party play, to znamená, když hrajete teda s nějakým malidma. Tak já si myslím, že ten party play už je něco, co potom je zábava. To ale zase není taková výmluva, protože zábava hrát v partě je takřka v každý hře, kterou si dneska vyberete, když je už je trošičku dobrá. Ale tady v Diablo 4 opravdu tím, že to je akční RPG, který po technické stránce funguje velmi dobře tak je to udělaný, tak je to udělaný fajnově a tím, že vlastně těch buildů je opravdu jenom pár a jsou hodně signifikantní ty buildy, tak když se potom sejdou ty lidi a každý používá něco jiného, tak je to jako velmi zajímavý, velmi zajímavý mix, který funguje a ta, ta, zábava potom v té partii je určitě mnohem, mnohem větší to hraní. Jediná taková pro mě výtka k tomu, k tomu party play je, že když už je to hodně jako přehnaný potom s těma skylama a s těma, s těma, jako, s tou akcí řekněme jako takovou, tak jsou ty boje a ten, ten progres Nightmare Dungeonama, World Bossem a dalšíma, tak je trošičku někdy až moc nepřehlednej, takže se vám ztrácí kurzor na obrazovce, že nevíte vlastně, kde máte kurzor, nebo kde je vaše postava a tak dál. Takže to je jenom taková výtka, ale s tím se prostě občas musí člověk smířit. Tak když už jsme zmiňovali, teda já jsem zmiňoval teda i hraní s ostatníma hráčema, tak samozřejmě tady ještě nemůžu než nezmínit i PvP. Ta hra proti ostatním hráčům nedoznala zase opět žádných větších změn, což je škoda. A moje poznámky k tomu jsou dvě. Ta PvP oblast je statická, to znamená, že je vždycky, vždycky jenom tady na dvou místech což je možná trošičku škoda. Na začátku to bylo fajn, že to bylo takové jako zakotvení toho, kde to PvP je a kde to hráči najdou. Stejně, stejně jako bych, já nevím, šel v, v Tom Clancy's Division, tak vím, kde jsou tam ty temné zóny, kde je prostě PvP zóna. Tak i tady to takhle funguje dost podobně, ale tady ty zóny, jak jsou relativně vlastně dost malý, tak bohužel potom, ve srovnání s tím ostatním světem, nejsou až tak zajímavý. Jo? Takže tady by možná i do budoucna, s ohledem na to, že ta hra má fungovat leta, tak by asi bylo vhodný, kdyby se i měnila pozice té PvP zóny, nebo kdyby třeba vývojáři vymysleli úplně novou platformu. To znamená, že by tady byly v úvozovkách gladiátorský zápasy, že by tady existovala možnost vstoupit do jiné instance, která by byla oddělená od, od, Sanctuary, nebo by to bylo nějaký, já nevím, podsvětí, něco, cokoliv. A to by byla zóna, kterou, se kterou by si vývojáři pak mohli vlastně separátně hrát, ať už se jí velikostí, layoutem, čímkoliv. A to by, myslím si, bylo i do, s ohledem jakoby na ty sezóny, bylo mnohem zajímavější. Takhle, jak je to statický, tak je to bohužel škoda, protože se to zase okouká. No a druhá taková výtka k tomu je, že to je prostě pustoprázdný. Já jsem se tady minimálně dvakrát během natáčení pokusil jít do PvP zóny a nikoho jsem nikdy nikde nepotkal. Do dneška, vám přiznám se, do dneška jsem v PvP zóně nepotkal jediného člověka. Netuším teďka, kolik mám nahráno hodin ve hře, ale myslím si, že už se to té stovce blížet bude a nepotkal jsem teďka jedinýho hráče v PvP a byl jsem tam několikrát a doteďka jsem nikoho nepotkal. Takže tady za mě pusto prázdno, nevím co na tom hra jako změní do budoucna, co je vlastně příčinou, nepatlám se tolik do těch buildů, takže nevím jestli je problém v tom, ale, ale PvP zóny jsou zkrátka prázdný a já vůbec netuším, jestli někdy splním ten, ten poslední, ne to jsem nechtěl, jestli někdy splním, splním tenhle ten poslední úkol v, v Slayer tieru, protože tady máme za úkol kill another player in PvP. Já jsem do nepotkal žádného člověka v PvP, takže nevím, jestli tohle někdy splním. Takže to je jenom taková trochu vtipná poznámka k PvP. A tím se dostáváme do endgameu. Uh, tady možná bych i ubral bod, protože 4,5 se moc blíží tý, tomu průměru, ale já si myslím, že v tuhle chvíli je to podprůměr. Dostáváme se k endgameu, který já jsem neměl úplně možnost nějak hodnotit a dostával jsem se k němu dost pomalu, ale teď už vlastně v tom endgameu v podstatě jsem, protože mám nějaký ten 66. level, a už opravdu jsem teďka na hranici toho, že budu přecházet do toho World Tier 4, kde ale jak už bohužel teďka vím, tak to bude, tak to bude úplně stejný jako je to teď, jenom se drobně změní čísílka, čísílka, u těch věcí a možná najdu nějaký unikátní předmět, který skutečně budu používat ale v rámci, v rámci toho obsahu hry se absolutamente nic nezmění. A to je ten problém, který s endgamem mám a je to velká škoda, takže, takže tady, jsou, tady jsou moje výtky k tomu. Žádné mise, žádný příběh, čistý monotónní grind. Je fakt škoda, že v tom endgameu vy si musíte určit cíle. Ať už je to Tree of Whispers, ať už jsou to Nightmare Dungeons, ať už jsou to Helltidy. To jsou sice zajímavé věci, které vám hra nabídne, ale nijak vás do nich nemotivuje, kromě teda Battle Passu a Seasonal Journey, která vás brutálně táhne na, na, do Nightmare Dungeonu a nedává to absolutně žádný smysl. Eee, je škoda opravdu to, že vývojáři neudělali žádnou příběhovou linku nebo část hry, která by vás tím endgamem protáhla, nebo která by ten endgame učinila zajímavý. Bohužel, žádná motivace tady není, máte jenom možnosti co dělat a už je jenom na vás, jestli to dělat budete, protože, protože prostě to tam je. Trio of Whispers to částečně jako řeší tím, že vám řeknou, hele můžeš pro nás udělat tyhle drobné úkoly a pak za to dostaneš odměnu, ale jako to, zase to podání je takový jenom, hmm, tak udělej tamhle, já nevím, máš nějaký úkoly, tak jako udělej a my ti pak za to dáme bedingu, whatever. A to je potom něco, co ale toho hráče strašně jako nemotivuje. Jo, ty možnosti jsou fajn, ale zase ty RPG prvky, které by vás do toho měly jako vtáhnout, tak tady absolutně nejsou. Takže je to potom prázdný a ten endgame prostě postrádá na jakýkoliv, na jakýkoliv zajímavosti příběhový. A bohužel to sklouzává k jedné věci, a to je ten čistý, monotónní grind, který mě tady strašně vadí, protože už od nějakého jako 40. levelu to není o ničem jiném než, než jedna činnost furt dokola. Tam bylo jenom přechodný období právě mezi tím 45. a 50. levelem, než jsme se dostali do těch Nightmare Dungeonů. Ale pak je to jeden Nightmare Dungeon za druhým, protože to je nejlepší odměna, nejvíc zkušeností, nejrychlejší content a bohužel i Seasonal Journey. Jo, takže to je něco, co prostě vás do, toho do, toho, do toho průchodu, toho, tím endgamem v takhle natáhne a co tam s váma zůstane až do toho levelu 100, ten grind je úplně neskutečně, neskutečně a bohužel ve hře není nic jiného než ten grind, jo. A vůbec, vůbec jako nechápu, proč, proč se hra nesnaží opravdu do vás hustit, byť třeba jenom na přechodnou dobu, ty Helltidy, ty uh, World Bossy, Legion Eventy a, a další, prostě spousta dalšího obsahu, který ve výsledku ale ve hře už je a mohl by vám nabídnout nějakou, nějakou jako odměnu v podobě jiný hratelnosti a potom případně i jako le, reální odměny v podobě těch předmětů nebo legendárních aspektů a tak dál. A když je to live service hra se sezónním obsahem, vůbec nechápu ještě jakoby navrh toho, že prostě každý týden neexistuje nějaká akce. Tenhle týden máme 50% víc goldu z Helltidu. Tenhle týden máme o 30% víc zkušeností z Nightmare Dungeonu. Tenhle, ten týden, máme o 20% větší Magic Drop z Legion Eventu. Teďka máte šanci Větší šanci na Drop Super unikáta z World bossu a tak dál Jenom takhle teď na čisto, hnedka z kraje, vám můžu vymyslet prostě na každý týden nějakou takovouhle akci, která by mohla motivovat hráče k tomu, aby se podívala i do jiného obsahu v tom endgameu a myslím si, že pro každého by to bylo zajímavé, protože v každou chvíli můžete hledat na té hře něco jiného. Tu chcete suroviny, pak potřebujete kvůli rerolování, pře přetáčení těch předmětů a, a fixů. tak potřebujete spoustu goldů, ale pak potřebujete třeba, já nevím, kvůli seasonal journey potřebujete dohnat levely, protože potřebujete dosáhnout 70. úrovně. Tak potřebujete, tak potřebujete zkušenosti. Eh, pak potřebujete, nebo chcete si postavit nový build a už máte přede, předem ten build vymyšlený, ale víte, že k tomu potřebujete nějaký unikátní předmět, který potřebujete nějakým způsobem target farmit a tak dál, a tak dál. To jsou zkrátka úplně jednoduché věci, které by v tom endgameu dělat, dělat, jako měly být možný. ale není. Je to jenom grind a není tam nic zajímavého. Takže bohužel za mě ten endgame to není průměr, přátelé. To skutečně jsem se jako hodně zmýlil. a není to nad průměr. tohle to je lehký podprůměr, protože ty, ty věci, které by se v tom endgameu dali dělat, tak už tam jsou, ale nejsou nabídnutý tomu hráči. Takže kdyby byly, tak je to možná ta pětka, šestka, dejme tomu, plus kdyby to sezóna nějakým způsobem spravila, tak to má ještě potenciál na možná trochu víc. Ale v tuhle tu chvíli je to skutečně jenom čtyřka kvůli tomu, jak k tomu přistupují ty samotní blizardi. Bohužel, zakončíme to performance tím výkonem, jak sami můžete vidět, tak samozřejmě výkon hry je, je v pohodě, po těch změnách dokonce už nedochází ani k nějakému trhání, trhání obrazu, načítací obrazovky v podstatě neexistující, žádný, žádný login fronty, nesetkal jsem se s nějakýma výraznýma problémama technickýma, Nevím, jak hra funguje teda na hodně slabých počítačích, se přiznám, to teda nevím, to mi můžete napsat vy do komentářů, ale, ale za mě si myslím, že po technické stránce ta performance, ten výkon té hry je vyřešený velmi dobře a myslím si, že je to odladěný celkem solidně. Jediná taková drob, drobná chybka, jako občas bývá, co jsem tak viděl, tak jako drobný zasekávání té hry při načítáních, což ale zůstane problém kvůli bednám, jak už víme od Blizzardů. A občas, teda někomu to třeba spadne úplně ta hra A občas se stane, že třeba, já nevím, monstra se někde zasekává, vy, vy se zaseknete na koni A tak dál, ale to jako z hlediska výkonu a výkonnosti jako takový Nemá až takovou váhu, ani takový, takový význam Takže tou performance spíš myslet, myslete jako to, jak je to stabilní eh, Servery nelagujou nějak výrazně, už je to všechno odbouraný takže za mě ta performance je na 9,5, myslím si, že funguje velmi dobře a moje poznámka k tomu je to, že prostě na ty game breaking, ty vysloveně jako chyby, který by uh, nedovolovaly další hraní, tak na ty opravdu narazíte málo kdy a spíš jako běžný hráč na ně narazí skutečně jenom na forech. Uh, osobní zkušenost skutečně jako nemám a, a neměl jsem v podstatě až snad na jednu výjimku, ale to bylo hnedka nějak po, eh, po launchi, takže, takže, od té doby si myslím, že naprosto v pohodě a i směrem jako do budoucna si myslím, že tohle je odladěný poměrně dobře, ale to je díky tomu, že má Blizzard, Blizzard hodně lidí na to, aby tyhle ty věci podchytil, takže, takže tam, je to, tam, je to, v pohodě. No a tím se dostáváme teda do závěru. Eh, hodnocení, máme, hodnocení, máme, za sebou, eh, sezóna dvě je za dveřma v podstatě, Uh, nevím do jaký míry teda to hodnocení změní Já se budu snažit samozřejmě hrát teďka normálně dál uh, Přinášet vám i ten další obsah A pak se samozřejmě vrhnu i do té druhé sezóny Jak dlouho v ní vydržím to je otázka Ale budu chtít v ní vydržet aspoň na tak dlouho Abych vám tohleto hodnocení mohl přinést ještě jednou A mohli bychom si potom tady uh, uh, Mohli bychom si tady potom takhle přidat ještě Jedno políčko sezóna 2, ne 32 a 2 a pak bychom, vlastně, pak bychom vlastně měli možnost zhodnotit, zhodnotit vlastně ty prvky s ohledem na to, jak moc to změnila nebo vylepšila sezóna 2. Takže to hodnocení výsledný, přátelé, nevím jestli to vidíte, se tady takhle šoupnu. Uh, tak, se, tak se, tady celkový hodnocení změnilo na 5,58, že je to drobný nadprůměr, což si myslím za mě je opravdu objektivní hodnocení hry, protože hm, když jako casual hráč naskočíte do hry, tak si myslím, že trochu toho wow efektu zažijete, ale pokud jste hráč, který někdy hrál RPG hru, tak pak jako sklouznete k tomu, že to je vlastně taková hra, která je jako dobře zpracovaná, ale nabízí spoustu průměrných prvků a neposadíte se z těch věcí úplně na zadek. Takže je to maličko, maličko škoda a, a, to hodnocení zkrátka nemůže jít teďka vejš. Ale co je možná trochu štěstí, je, že vlastně nemůže jít ani níž, aspoň z mého úhlu pohledu. A museli by třeba Blizzard udělat něco výrazně špatně, aby to, to hodnocení šlo ještě níž z mý strany. Takže, takže moje hodnocení je, přátelé, 55,8%. 55, lehkej nad průměr, pokud k tomu máte vy nějaký připomínky, pište do, do dolů do komentářů, pokud byste chtěli třeba ke stažení tenhle ten tenhle ten sheet, tenhle ten tenhle ten Excel sheet s tím hodnocením, tak mi klidně dejte vědět, já ho někam uploadnu, abyste měli možnost si ho stáhnout a můžete se potom třeba případně i podělit. A, a, uvidíme se potom zase někde příště u buď standardního gameplaye, anebo, nebo potom případně i u sezóny dvě. záleží čistě na vás, kdy, kdy, třeba naskočíte. Já, jak jsem říkal, se budu snažit naskočit do druhé sezóny, takže uvidíme, jak to bude vypadat. A nezbývá mi nic jiného, než vám pro dnešek poděkovat za to, že jste tady se mnou vytrželi. Doufám, že se zapojíte do diskuze a že se zapojíte případně i do, do diskuze u dalších videí. Pokud máte nějaké tipy, triky, připomínky, přání, pište dolů. A pokud chcete ohodnotit nějakým způsobem to video, kromě komentáře, můžete tak učinit lajkem nebo také odběrem. To už se si všechno znáte a mě nezbývá nic jiného, než vám popřát hezký zbytek dne, teď na už koukáte kdykoliv. Nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi a brzy zase na viděnou u Diabla. Tak ahoj.